get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám v dalšího videa a dneska tady mám opět aktualizace a v aktualizacích jsou nový koně, hanoverský, s tím, že na ně byl vydaný i teaser a byl vlastně jakoby už ukázaný, logicky na tom videu. A už jsou teda tady takhle ve hře, potom jsou celý aktualizace, pokud se nepletu, tak tam nic jiného v těch aktualizacích není, takže se pojďme na to podívat. Jsou tři teda. Jeden je ve Forpintě, jeden v Winery a třetí v Golden Hills. Pokud se teda nepletu, doufám, že se nepletu. A tady ty koně jsme viděli, kdo byl na srazu, tak tam jsme se koukali na to video. S tím, že ty koně jsou neskutečně podobný, dle mého názoru, a jedničky, na který teď sedím prostě. No, takže se na ně koukneme. Úplně nevím, kde by to mělo být. OK, ten projekt Sport. Pinty? What the hell, co to má za hřívu? Co to je? Co to je? Boha můj! 890 stojí. To je? Co to má na hlavě za hrnec, ty krásno? Kdo to dělal? Boha můj! Myslím tě, pozor. Pozor. Boha můj, no kdo tohle dělal? Jako stavbou úplně nevypadá nejhůř. Moment, já se to oddalím, jste to viděli trošičku. A jako Chumino má fakt hezkou, ale co to je ta hříva? Je teda trošičku vyšší než A1, jak můžete vidět. I když to je tím kupováním, protože když je tady v nakoupení, tak on je většinou výš než ten druhej. Jako barvově se mi líbí, stavbou taky není zase tak špatný, ale prostě, promiň, sano, já na ní potřebuji nakliknout, tak. Ale jako prostě přijde mi to taková vylepšená A1, já si nemůžu prostě pomoct. Je to takový, a ještě oni mají stejný kroky jako A1, pokud se nepletu. Takže, fajn, no. Jako ta hříva mě docela rozesmála, tak pojďme do té Fort Pinty. Jinak bohužel vám ho asi neukážu na video, protože netuším, jestli někdo z mých kamarádů ho má. Takže to se omlouvám, takže se jenom na něj takhle koukneme. A ta hříva mě fakt rozesmála. Tak, jsme tu, kde pak bude? Bude tady? Jo, je tam hnědák. Tak, a jsou od level 14, pokud si správně pamatuju. Ježiš, ten zář jak žárovka, ten má hrozně divný odlesky, upřímně. Ale tu Chuminu má rostom, jo, a zase ten účest, co to je? Ta rýva, what the fuck is this? Ne, dobře, tak jsou od levelu 1. Dobře. Dobře. Tam něco na stránkách psali slovo 14 a já jsem si to úplně nečetla, tak nevím. Nejvtipnější je, že oni i stojí jako A1. Prostě, já nevím, já si myslím, že to mohli něčím obzvláštnit. Já chápu, že je to jakože ty animačky, řekneme, těžký udělat. Ale myslím si, že s tím mohli dát práci. I ten zadek mají takovej podobný, no tenhle ten je sice takový zakletený. Ale je to fakt jako kdyby upravili normálně prostě jenom A1, já se nemůžu pomoct, je to takový... čekala jsem něco originálnějšího, řekněme. Ale má sladký kukučele, ta hříva je fakt otřesná. Jako tohle vypadá celkem dobře. Celkem. Jak to má ostříhený takhle. Ale to vepředu! Hrnec! Hrnec! Dobře. Tak máme hnědáka a černýho. A teď se asi kouknu do Golden Hills, jenom... A dobrý, já jsem se lekla, že předělali tohodle, ale to jasný, to je Oldenburg. Ale lekla jsem se, že předělali právě, když bylo řečeno, že je ve Fort Pinty, jak jsem se lekla, že on vypadal fakt jako podobně. No naštěstí to tak není. Tak a já se vám ozvu, až budu v Golden Hills. A? Jo, a tady je bílej. Pozor. Tak. Oh my god. Tak jako to vepředu, ta hříva se mi fakt nepovedla a hrozně mě to úplně odrazuje.
Ale jinak jako ten kůň je fakt pěkný. A... to nejde se nesmát tomu chudák kůň. Já doufám, že bude z něj neřívat, protože já si ho asi koupím, ale... ale... no... Dobře, fajn, pohodě. Ukaž. Ježíš, tak toho bílýho ne. Bílej má na sobě tyhle ty fleky. No, takový ty... Prostě... Tak bílej za mě rozhodně ne, ten je divnej. A ještě i ta hříva... úplně není můj styl, řekněme. No, já bych byla moc ráda. Jo, aha, on je od level 14. Bože, Natcho, facepalm. Jo, Natcha dlouho... Takhle, já nekontroluji takovýhle ty stace a takhle tam mě je to jednou těch koní, takže se omlouvám. Takže já děkuju, že jste to dokoukali až sem. Byla bych moc ráda, kdybyste mi napsali do komentářů váš názor, popřípadě, jestli se ho koupíte a jakou barvu. Mně se líbí, ale jsou takový... hodně podobný k té A1. Není to jak, ničím zajímavý, by se dalo říct. Není to taková ta změna, řekněme. Jediný, co tak ta hříva, která je fakt otřesná. Jinak jsou pěkný, stavbově se mi líbí. Prostě taková A1 upravenější. Takže není ničím zajímavější, jak už jsem řekla. Nicméně, když to vezmu tak, tak je teda ten bílej, černý a hnědej. Bílej se mi nelíbí, ten je takový divnej, hnědá je taková žárovka a černej se mi asi líbí nejvíc, no. Nicméně, já si počkám asi když tak na barvy, nový barvy většinou bývaly po 14 dnech, pokud se nepletu, takže to já si počkám, abych náhodou nelitovala, že jsem si nějakýho koupila. Takže já vám moc děkuji za zhlédnutí tohohle videa a zase někdy u dalšího videa a se tím čus!